Tak samozřejmě, že jsme Brno neporazili po obrazu hry, který jsme viděli, je určitě nepříjemný moment pro nás, je to určitě ztráta. Když se tak zamýšlím, co můžu Mostu vytknout, tak asi to jediné, to je to zakončení, protože jinak v podstatě můžu Mosto pochválit. Mostu hrálo trvalé na jednu branku, nedovolilo soupeři v podstatě jedinou šanci, nedovolilo soupeři vystřelit na našeho brankaře. Vytvoříme si z této hry, podle mě názoru, tak pět situací, které se dají charakterizovat jako 100%. Takže ta výtka vlastně směřuje jenom na to zakončení, kdy jsme spálili vložené šance a tím jsme nevyhráli. Já si myslím, že nám chybí střelec. Martin Juhár dělá, co může. Je to ten dneska ten hratový hráč, který se prostě vyprofiloval z toho, z těch možností, které tady máme my jako realizační tým, kdy je tam schopnost se dostat do šance a potom záleží, jestli dá nebo nedá. No, tak dneska byl dvakrát sám před brankářem, dostal se do dvou nájezdů solových, dneska tu branku nedělal, předtím zase jí dal. Takže, ale že bych řekl, že to je samozřejmě jaksi stabilní střelec, který má zabijácký instinkt, tak to Martin tam ještě není. Tam se ještě musí dopracovat, věřím tomu, že může ještě udělat v této roli pokrok.